Dámy a pánové, krásné, dobré páteční, lehce mrazivé ráno. Mé jméno je Radim Martinek a byl jsem dneska požádán, abych krátce v rozsahu asi 2 hodin povyprávěl tady o etiketě. Ernest Hemingway, když jste řekl, to, co se nám v životě stane, to je 10%. Ale tak na to zareagujeme, to je těch zbylých 90%. A to je ta etiketa. Paní Drova, dobrý den, jak se máte? Víkend byl báječný, kdy se máte? Verata prvá. Dobrý den, rád vás vidím, jak se máte, jaký byl víkend? Měli bychom dodělat ten náš biznis, prodat tu nemovitost. Tedy uvidíme se. Tedy mějte se hezky. Naschledanou, hezký víkend. A scénka 3. Dobrý den, jak se máte? Rád vás vidím. Tak, děkuji převelice. Tak se potlesk, paní Drové. Tak, která scénka znamenala, co ukazovala kterou situaci? Dane, vítám tě. Já vás to představím. Úžasná situace. Paní magistro, Daniel Šmíd je na to společnosti Nanospol. Dané, těším paní magistra Ševčíková a lektorka kurzu mýtných dovedností. Tedy chodíváte na rauty, chodíváte na snídaně, business for breakfast, chodíváte na besídky, asi víte, co udělat, pokud vám na takovém rautu spadne chlebíček na zem. Způsobíte společenskou nehodu, způsobíte faux pas. Co v takovém případě? Ano, vy se usmíváte, vy to budete vědět, paní ředitelko. Zkuste, prosím. Netušíte. Si to představte živě, máte rautový stůl, nabídnete si chlebíček, tu chvíli vám spadne na zem. Co s ním uděláte? Vy ho kupujete pod stůl. To děláte doma? Ne. Jen na routech. Skvěle. Co byste s tím udělala vy? Já bych ho zvedla. Zvedla byste ho a dál? Vrátila zpátky, nechci ho někdo vyzvednout. Další varianta? Asi bych poprosila někoho, ať ho odklidí. Někoho by se požádal, ať ho odklidí. Tedy chlebíček. No, ten chlebíček. Skvěle, děkuji. Jak byste reagovala vy, pane kolego? Kdybyste to kopnul pod stůl, to je zajímavé. Opravdu etiketa říká takový chlebíček, který nám spadne na zem, že tam zavazel, někdo do něj šlápnul, kopnu ho pod stůl. Ku podivu je to v etiketě. No varianta druhá je, zavolám někoho, pane vrchní, tady vám něco spadlo, ukliďte si to. Krásný příklad z praxe. V září jsem byl na Vinobraní v Mikulově, byli jsme v hotelu, ubytování, ráno byla snídaně, raut a my jsme se hezky nabírali na naše talířky. A v jednu chvíli kolegovi se takhle z talířku skutal párek, spadl na zem. Kolega je zběhlý, kopnul ho pod stůl. Nikdo si ničeho nevšiml, kromě jednoho staršího pána, který zařval na celou restauraci. Mladý muži, spadl vám párek na zem! Co udělala celá restaurace? Podíval se na mého kolegu, jak je šikovný, že mu spadl párek na zem a proč ho nezvedne? Platí základní pravidlo. Na prohřešky proti etiketě neupozorňujeme. Obzvláště ti z nás, kteří mají poněkud komplikované příjmení, jako já, který musím vysvětlovat, že jsem Martínek s tvrdým a krátkým, vizitku podávají automaticky. Tedy správný postup. Dále tě opět požádám, pojď po mé pravici. Už zase, ano. Jak už se neznáme, ano? Já jsem s osobou společensky nižší, tedy já se představuji jako první. Dovolte, abych se představil Radim Martinek. Těší mě. Má navštívenka. Podáváme tak, aby, ukážeme i napravo, podáváme tak, aby bylo vidět, aby jsme mohli přečíst, kdo vlastně jsme. Já mám vždycky specifické tím, že já tam mám takže podávám tímhle směrem. Krásná. Děkuji převelice. Při převzetí vizitky, strvej prosím, při převzetí vizitky vždycky se s tou vizitkou seznámíme. Něco vyzdvihneme, barvu, firemní logo, titul, významnou funkci toho člověka a tak dále. A kolega byl na konferenci tajemníků ve Špindlu minulý podzim a paní tajemnice, pan tajemník byl přítomen, a paní tajemnice mu předala vizitku. A on mi potom vypráví, no, titul neměla, to město jsem neznal, vizitka byla černobílá, já jsem nevěděl, co mám vyzdvihnout. Tak jsem se zaměřil na ten městský znak a říkám, koukám, že máte hezký kozy. A bylo faux pas na světě. Všimněte si, že často vydáme v mailech v těch podpisech.
Jana Nováková, obchodní ředitel, personalista, referent. Proč? Tvary přechýlené neexistují, používají se tedy, používejme je také. Mimochodem, situace, kdy se žena podepíše jako Jana Dvořáková, ředitel, já ji oslovuji funkci, tedy napíši vážená paní řediteli, vypadám jako tupec. A mám to správně, protože ona dala najevo, jak si přeje být oslovována. Tedy dámy, zvažte, tak chcete být řediteli nebo ředitelkami, starosty nebo starostkami a tak dále. Máme pátý pád, oslovujeme, voláme. Pokud se někdo jmenuje Jirka, volám na něho. Ano, nevolám. Jirka, pojď sem. Co důležité, ponožky, boty, pásek, podvány ve stejné barvě. To jsem se dneska rád. Prosím, paní to? Já jsem to jenom tak ohodnotila otáznickým gestem, jakože dobrý. Ano, děkuji. Tak, stolování.